Teď vám řeknu, jak probíhá můj den. Ráno stanu 5 hodin, uvařím si kafe, zapalím si 5 cigaret za sebou, napiju se vody, 2 litry vody, 4 litry vody denně piju, pak si lehnu, chvíli poležím, zastanu, zas kafe, zas vodu a cigáro, a taky je můj režim celodenní. Dobré, ne? Piju kafe pět denně, chodím na pivo kozákom po Černý, důchodu mám 8 000, obědy beru ze škol, z charity. Dobré, <je. laughs> Ženské už žádné, už jsem stařec, mám 68 roku. O ženské už se nezajímám, za mladá bylo ženský dost, nesáště jsem se oženit ani, zostal jsem slobodný vládenec. Za mladá bylo ženský dost, fůra ženský, poza vás jsme chodili, po šmigru jste. Měl jsem tak 20 bab za mladá, jsme se pomilovali. Zasoložili si šmigrus, jak byl. My šli na šmigrustovu zábavu. Hned z zábavy jsme dcerky chytli posteli, tak jsme jim dali poli hřiťák, jalovcem a bylo rušno. Dobré, ne?